Ahoj, já jsem Maky a vítám vás u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady mám roll call Obi a úplně jsem zděšená, protože tak trochu mi to doporučil Savitar. Jak jsme se teďka připojili, tak já úplně Vendo a jsme v prdeli. Protože už teďka, jako ovládá se to jako super, jo, ale věřím tomu, že my budeme zrovna takový jeli, tak, kterým to absolutně nepůjde, ještě jak já jsem šla, nevím, jestli jsi šel taky. Jo, já jsem tady před tebou. Jo, myslela jsem si to. A je teda škoda, že my se teda jako nevidíme, nebo nevíme, kdo je z nás kdo, ale okej. Okay. Je možné, že si budou super moci dát potom nějaký ty skiny. Možný to je, ale jako je to hustý, že tohle někdo teda vymyslel za prvým. A věřím tomu, že my budeme takový jelita, který prostě budou padat. My musíme i skákat. Oh, jsem ráda, že tam byla ta... Jo. Ta, protože už bych byla jinak v háji. A ještě tak přejíždějí přes ty šipky, protože jo, tam máš checkpointy, no. Nevím, jestli jsem přijela všechny, ale většinou přejíždím. Dobrý. Bože můj. No, já trošku tady, jako myslím si, že mě to půjde hůř než Vendovi, já jsem zrovna na takovýhle věci, zrovna jako jeli to. Ale jak víte, já mám strašně ráda v obě koule, nebo ráda, chápeme se. Jo, Maky a její koule. A ježišmarja, teďka se to, ježiš chudák, tam pojď. Ten pana, ne, ne. Maky. Dobrý, dobrý. Přejeď to přes tě. Chudák ten panáček upřímně, protože musí já si myslím, že musí, jako, kdyby tam byl nejali člověk, tak musí zvracet, jako... No, furt prostě. Jak Aik. Jo. To je takový šavlí. Hele, World 2. Dobře, teďka tady máme teda jakoby... Jinak, by the way, je to furt stále easy, jo. Prosím, easy. No dobře, jo, zatím jo. Zatím pohodka. Dobrý. Doufám, že tam nebude nic těžšího, protože vlastně tady se můžete jenom kutálet a skákat. Snad nic jiného nejde, ne? Snad ne. Já spadl. Já ne, já to stihla. Já jsem se rozkutal hrozně. No jasný. Dobrý, já jsem tam. Já ne. Já jsem si hezky udělala kolečko. Jak mě znáte, já prostě radši pomalu. Jinak teďka jsme s Vendou vlastně točili někdy nějaký oby. A jak víte, já většinou jakoby hraju dost pomalu, nebo prostě jako neskáču jakoby furt, ale radši se zastavím, skočím, zastavím a skočím. No a normálně, někdo mi tam napsal, že ani Vendo mám líp oby než ty. Že ty jsi strašně zbrklej. Já sice jasně, jsem pomalá, no. Ale nejsem zbrkla. Jsem prostě zbrklej, no. To se Vendovi většinou nevyplácím. Nevadí. Dobrý. Já si z toho nic nedělám. Jakože takový to, že jsem zbrklej, že to udělám navíckrát, mě to nevadí. Jump. Jo, ne. Maky, buď pomalá. Hle. Počkej, přijela jsem to asi, jo. Buď pomalá, vždyť jsem pomalá. Já jsem předtím byl rychlej a jsem odletěl úplně do háje. Mhm. Já byla až moc pomalá, že jsem asi jako nikam ani nepřeskočila. Vendy, rada, buď pomalá. Hele, teď jeď. Hustý. Dobrý. Nebyl tam nějaký checkpoint, že ne? Ne. Dobrý. Tam byly jenom jumpy. Dobrý. Na to, jakože už se mi trošku mele šiška, když bych koukala furt na toho panáčka. Takže většinou koukám takhle jakoby nahoru, jako si představte, že tam jenom panáček a nic se tam neděje. A teďka nejedu. Až teďka jedu, takhle. Jeď, pořád jak se mu točí ta hlava. Je, hele, třetí svět. I teďka mám Rubikovou kostku, okej, okay, to je takový hodně barevný, takže lidi, omlouvám se, komu vadějí barevné věci jako mě trošku, tak prostě buď tohle přeskočte, anebo myslím si, že si to spíš budete užívat. Tobě vadí barevné věci? No, jakoby blbě se mi na to kouká, jak nosím brejle, víš? Je takhle. To ty neznáš, mě je to jasný. Ty teďko tam letíš jak Magor? Dobrý. To seš ty, ne? No, to jsem já. Dobrý. Teďka tady máme jako fotbal. Fotbal, no tam máš bránu vzadu úplně totálně. Ne, dobrý. Když tě to zasáhne, tak vlastně stejně můžete projet. Tak. Oho, džuzna. Je. Bloky. Checkpoint. Okej, myslela jsem, že to stihnu, bohužel nestihla jsem. Nevadí. Takže znova díra. Tady si počkám. Tady.
Dobře, tak skákat se taky nedám. Já jsem to zjistil, že tam, jak tam je tam... My nemůžem skákat. Jak je právě to tlačítko jump před tím, kde máš dát jako tak skákat. Tak tam můžu skákat, ne, jinak ne. Ne, to ono skočí za tebe. No jasný. Za tebe to skočí. No ono. Tak jsem to myslela. Ale chápeme se. Tak pomalu. Hej, bum. Teoreticky tohle obě by se dalo možná dost dobře hrát na mobilu, ale bylo by to mega rychlý. No, jakože asi dalo by, no. Mega rychlý. Protože tam vlastně byste používali jenom jakože, jak to říct, dopředu, že pojedete a zároveň kameru. To je vlastně všechno, že nemusíte vlastně jiný tlačítka mačkat, což je možná výhoda. To jo, no. Ještě, kdyby to někdo hrál na mobilu, pokud to jde, tak mi to napište do komentářů, to by mě celkem zajímalo. Tak, teďko přes tohleto projekt. Dobře. Proč to je jabko? Nevím, někdo proč... tady má skin jabka. Ne, poslední. Jsi spadla. Jo. Skin jabka, tak vidíte, můžeme mít i jiný skiny. Ježiš, já jsem takový nemehlo. Dobrý, víš ho? Mám to, jo. Jablíčko. Jablí... Jak tě tohle nemohlo zabít? U mě ses projel v tom, v tý... U tebe, nebo teďko já jsem viděl, že ty jsi zase tím projela. Každý to máme jinak. Zrovna mě se tam, ty jsi to úplně bez problémů projel a mě tam začaly padat ty bloky a já. Super. O, takže tady máme asi další. Vypadá to nějaký normál. Indiáni. Je, pomoc, už padám. Nějaký indiáni mi přijde. Jsem tam. Taky. Checkpoint aspoň. Tady máme úzkou uličku na naší kouli. Na naší kouli, to zní dost divně. Jo. Je, jeden se vždycky spadne dolů. Jo, vidím. Nevychytala jsem to. Vždycky to makinoř vadí, to je šílený. No jak měl někdo vědět, že ta tata bude tady jakože tady. Počkej, to jako musím jako vyskočit no, tam, jo? Jo, jo. No, dobrý, dobrý, v pohodě. Ne, já jsem to nezvládla. Ty jsi vypadla? Jo. Tak, já mám checkpoint. Dneska je takový spíš obědivných pazvuků, bych řekla. Ten má by někdy chtěl udělat prostě sound efekty jenom od Maky. Ne. Ne, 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 to by bylo, to by dopadlo hodně špatně. Pokud na to kouká Savitar, tak prosíme, udělej to. Ne, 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 nebude koukat. Zakážeš mu to? Ne, já mu to neřeknu, že jsem to točila a nazvem to úplně jinak. A co je tohleto? No to přehazuješ právě tohleto. Dobrý. Pustý. To bylo offos. A ty jsi teďka kde? Teďko na checkpointu před tebou. Jo. Stojím. Ale fakt blbý, že ani třeba ty jména tam nejsou, nebo tak, tady počkej, padají. Počkej, tam máš shop? Kde shop? Dole máš úplně, máš shop. Jo. Počkej, já schválně na to kliknu, ale nevím jako kolik mám těch coinů, by mě celkem zajímalo. To nevím, jestli jde někde vidět. Nevím. Já jdu dál. Můžu mít země kouly? Já jsem si koupil země kouly. Super. Dobrý, já jsem se vyhla teda naší skeletonský hlavy. Tady opět něco bude padat. Ano, opět skeleton. Takže jedeme dál. Maky, já mám země kouly. Okej. Okay. Dobře. Tady jsou nějaký divný ptáci trochu. To vypadá jak slimák. To jsou totemy. S ptákem a spojený s nějakou krávou. To jsou určitě totemy. Okej. Okay. Ježíš, tady jsou nějaký džuzny. Počkej, Maky, já tě nestíhám. Puh, země koule, kde seš? Já nestíhám. Jak jako nestíháš? No nestíhám. Jsi nějaký pomalej. Jo, a jinak jsem koukal, máš dole napravo, máš ty 195 coinů. Ty máš 195? Jo. Tak já mám teďko 35, protože jsem si koupil nějaký věci. A už mě rozpoznáš, nechceš si mezi tím něco koupit taky, než tě doženu? A co seš teda? Já jsem strašák. Strašák. Tam si dej nahoře, já něco spadlo. To za těch 200 se mi nic nelíbí.
Ne, tak přeskoč to. Já jsem si něco koupila, nevím co. Jestli jsi to koupila, tak běž dole do Customize Items a tam si to dej. Vážně, jsi rubín. No, jsem rubín. Alespoň tě poznám. Novej svět, korál. To je divný, jak teďka nevidím vlastně tu kouli. Mně se to právě nelíbilo, ta země kule, proto jsem si dal toho strašáka. Já se spíš divím, jak tam může být tohleto, když to vlastně není kulatý. Jo no. Jinak podle mě za každý checkpoint ty dostaneš prachy. No jasný, určitě. Jo, za každý checkpoint dostaneš 5. OK. Já už mám teďko 60 zase. Já taky. Dobrý, teďko přes hranu. Ne! Dobrý. Tak, ale mám tam vidět ruku. No. Mají se trošku jako nevychytané, ten můj rubín je jako malej. Je malej. Je malej. Je. Dobrý. Přijde spíš jak golf, minigolf. Jo, no. Teďka jsem si připadala jako v minigolfu. Odpálkovalo ti to, co? Maky, kam já jsem nevzala ten checkpoint. Jo, vzala. Fuh. Co říkám, kam to Maky nalítá. Dobrý. Jako tady máme takový divný schody, celkem mi to jde ohledně toho, že nejsem kulata. Takový jako hop. Teď by mi to reálně zajímalo, co se stane, když se dotkneš toho X-ka. Řekla bych, že asi nic. Nebo to zkus? Ne, to je dobrý. Radši, viď? Já bych řekla, že nic. Asi ne. Jenom prostě tam je zeď, že ti to tam nepustí, ok, mám to. Tady máme díru. Okay. Dobrý, jsem dál. Tady máme... Pojď, no. Pohodě. Jo, dobrý. Bum, teďka máme tady... Dobrý, mám jedno. Taky. A šestý svět. Pustý. Pozor, to je mediokre. To je jako, že už to je jako přes médium. Pohoda. Tady v pohodě, když se toho dotkneš, tak nechcípneš. Což je celkem dobrý. Jako zatím zvládáme v pohodě, ne? Jo, v pohodě. Ty zvuky toho, dobře. Myslím si, že asi snad u žádného oby jsem tolik nekřičela. To ne, no. Myslím si, že ne. Ne, já jsem spadl. Jestli s tím souhlasíte, tak to napište do komentářů. Kurňa, furt se to musí měnit. Jo, no se to, a jo. Takže fakt musím být pomalej. Nestěla jsem to. Jsem tam. Ještě ne, checkpoint, mám to. Doprčit, já to nevychytám. Jasně, počkáme na Maky. Dobrý. Nevadí. Nemohlo to tam, už se to tam objevit? Ne. OK, tak teď už to dáme, jo? Teď už jedu fakt pomalu, je blbý, že fakt tady se musíte zastavit a zase čekat a... No, nejsem moc trpělivá. Ne, no. Šup, honem. Dobrý. Pohoda. Já to mám vlastně jinak. Kudy tak, teď? Tak, pojď ke mně pojď. Nahoru. Jo, aha. A teď sem. Ují. Dobrý. Je, teď se máme dát pozor na padající kládu. Dobrý, jsem dole. Jseš dole? Jo. Jako, že tě sejmula? Jo. Právě no, sejmula. Já jsem taky dole. Jo, tady jsou džuzny, oni nejsou moc vidět. Právě já jsem vyjel do tý, co nebyla moc vidět. OK, teďka tady máme mostík, který naštěstí se nijak nerozpadá, nerozkládá nic. Maky, vidíš to před náma? Oh, hustý. Přeneším tady tou cestou, dobrý. To já půjdu až tou další. Dobrý. Hezky. Pomalu. Novej svět! Jmenuje se to Night Time, jakože tady bude mít nějaký rytíři. Tak jenom. Rychle. To už bylo... Moc! Rychle. Moc. To je dobře, tak ještě jednou. Takže pak mám prostě pustit a nikam se nerozhoupat. OK, tady jsme hodně při kraji musíme. Ano. OK, teďka tady nahoru a tady nahoru a OK, to jsem trošku moc jako nevyjela. Nevyjela? Nevyjela, no. Nevyjela. Tak čekám na tebe. Aha, tady džuzna.
čekala jsem spíš, že spadneš. Co je tohle? Rychle. No. Maki to přejela. Jo. Dobrý. Ne. Mám to. Kurňa, já musím zpomalit, já jsem strašně rychlej. Vždycky na tebe koukáme. Nem, dobrý, no tak. Vidíš, šikulka. Teďka, to celkem by mě zajímalo. Zase říkám celkem, by mě to zajímalo celkem dost často, no to je jedno. Zajímalo by mě, kolik to má... Musí se rozjet. Kolik to má těch stagí? To je ono. Je, ale checkpoint mám. Já asi ne. Máš. Tak jo, mám, dobrý. Ej, ne! Tady bych se mohla jako vyškrábat. Dobrý. A mám to. Ježíš, tak tohle je dost takové ošklivé, ale mám to. Na poprvý. Jak to mám dát? No, musíš zase ve správnou chvíli. Ha, dobrý. Myslím si, že by to spíš nedal, ale asi mu chtěl udělat radost. Dobře. Trošku padáme. Kousek. Jako fakt veš nemůžu, ale. Ty jsi to dal. Sakra, spadl jsem. Čekaj, tak já se rozjedu. Mám to! Prosím, že jsem vzala ten checkpoint. A teď. Du-du-du-dum. Checkpoint jsem mám dala. Tak, pojď dozadu rychle. Ne! Je! Tudy. Teď musíme počkat. No, já jsem spadl. Dobrý. Mám to. Zmetku, dělal jsi dřív jak já. To bylo fakt hnusný, jak se to začalo s váma pohybovat. Becha, fakt se to s tebou hejbe. A musíš to stíhat. Já vím, no. Teďka třeba tebe mám úplně jako ve vzduchu, jo. dobře. Jsem tu. Ježiš, ono se to naklání. Ono se to naklání. Sakra. Ne! Kousek. Takže jdeme. Doprava. Tak, mám to. Checkpoint. Doleva. Já jsem se soustředil doprava, taky. Doprava. Doleva. Mám nějakýho psa. Co ten pes tady? To je doč nějaký, někdo jsi to koupil, no. Pustí. Ježiš, mám oseďku, bude točit s tebou. Ježiši, no tak tohle bude blitkontinka. Ježiši. Já se nemůžu tam... dostat vůbec nahoru. Já taky ne. Okej. Jak to říct? Savi tady, co jsi tam to doporučil? No, zkusím to ještě jednou, jo. Já nemůžu. Ne! Do hajzlu, já už byl skoro nahoře. Já si počkám až na tuhletu platformu. Ne! Děláš si srandu. Na tuhletu. Já na to asi kašlu. Ty vogo. Ještě jednou to zkusíme. Asi reálně na to kašlu. Ne. No. Ne. Hlavně já se furt točím do kolečka, to je úplně na prd. Já se nemůžu ani zastavit, to nejde ani zastavit jako. Už mi to tady ukazuje, že jestli chci skip. Stojím. OK. Já na to nemám nervy, hezky to tady ukončíme. Mám a třeba... to! Dobře, do příštího dílu to musím dát taky. Určitě to chci dokončit, protože nevím, kolik to má stagí, typla bych tak 100? Nevím. Možná? Možná, uvidíme. No nic, já to tady hezky ukončím, doufám, že se vám to líbilo mě moc. Tohle je fakt těžký, určitě si to zahrajte. My se uvidíme dalšího obyčejného videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!